co jste jako chtěli mít hodně shlédnutí, jo, tak jste si napsali na video můj název, který jsem si tam dal já, vzkaz pro metalák, abyste byli jako zajímaví, tak děláte videa, šíříte poselství, jo. Nějaká Nick Danca Pájuš, nějaká mršinka, co tam udělala na mě video, holčička taková, co má tady takhle dva čuráky propíchlí. Tak ona na mě udělala video nějaký a řekla mi svůj názor, jo. Ty si myslíš, že mě to zajímá, jo, ty mrtko. Chcípni, ty mršino, ty vole, mě jsi úplně totálně ukradená, ty vole, nějaký tvoje názory, ty vole. Mě nemůžeš vlízat ani prst u nohy, ty koště. Další kořen, ty vole, Marix. Ten si sedl před kamerku, ty vole. Vlasy měl jak ninja, toho bych dal normálně do Prahy mrdat s buzerantama. A on mi jde říkat, já bych tvoje máma, podívej se na sebe do zrcadla, jak vypadáš. Vypadáš normálně jak buchtička. Jenom ti nasadit tanga, ty zmrde, a mrdat tě do prdele každý den. Pamatuj si tohle. Tohle si teď pamatuju a teď mi udělej video, ty mrtko. Jo? Kdo chce mi udělat video, ať mi teď udělá video. Teď mi můžete dělat videa, vy mršiny. Ale kdyby to šlo, tak vytáhnu banána a dám ho na kamerku. Protože mně přijde, že chcete mýho banána, protože mě řešíte. Buď jste tepouši, anebo ty holky, co mě řeší, mě chtějí. A jestli mě chcete, tak já mám Facebook. Zkuste si mě najít doma na Facebooku, napište mi. No a já vám pošlu kilovku, pošlu vám časopis, abyste měli klid a nemuseli chodit na YouTube. Čus.